Tak těch plánů úplně moc nebylo. Já jsem to nějak řešil operativně, protože já jsem neměl úplně nic domluveného dopředu a takže já bych si to volno užil nějak tak jako v klidu doma, takže já jsem nemusel nic řešit a nic zrušit. Těším se na to, já jsem nějak jako kluky, neříkám, že jsem to úplně sledoval, ale když to třeba v televizi bylo a hrál jsem si doma s dětma, tak jsem to měl puštěný a tak nějak jako jedním okem jsem na to koukal a samozřejmě je to rychlejší, že jo? To si nebudem nic nalhávat, ten hokej je jiný systém, je to prostě jiný a myslím si, jako, že když budu mluvit jenom za sebe, tak musím říct, že je to fakt jako dobrý jako vypadnout z nějakého toho stereotypu a zahrát si jiný hokej.